Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Já vás srdečně zdravím a zároveň se na ten výklad moc těším, protože určitě víte, že jsem sám bík. Budu se snažit nenadržovat, jo? Takže, co nás to bude v tom září čekat? No, mrkneme na to. No. Je tady docela dost úzkostí kolem financí. Jo, jakože fakt dost. Jednak protože na všechno jste sami. I pokud byste byli ve vztahu, tak jste na ty finance sami. Třeba ten druhý nepřispívá, nebo zrovna ten druhý je, že potřebuje vaši podporu a tím vy méně máte. Je tu zkrátka finanční nedostatek. A je to až v té rovině, že skutečně nemůžete pustit korunu z roky. Takže vy sedíte doma a čekáte, jestli budete mít na to o víkendu jet třeba za maminkou, nebo jestli není tam peněz na zbyt. A je jedno, jaký je ten důvod, jo? Jestli je to proto, že nic nemáte, nebo máte jenom na to, abyste poplatili, co je potřeba, nebo máte velké výdaje. Jo? Ve všech těch případech tady hraje roli, že nemáte prostě na to teď pustit peníze z ruky.
Dokážu si pod tuhle kartou představit člověka, kterýmu, já nevím, proběhne na účtě měsíčně, nevím, třeba 100 tisíc a přesto na konci měsíce, nemá nic, protože musí poplatit spoustu věcí a třeba ještě podporuje staré rodiče na to sám. Takže by si druhý řekl, no tak vydělává tolik peněz a prostě nemá nic, no tak to asi neumí s těma penězma. No tak ne, jako jo, to mně přijde, že do spoustu věcí vidět není, protože jsou neprůhledné. V každém případě strachy tady ale ztrácí svoji sílu, co znamená, už jste se s tím naučili žít. Je tady docela dost dobré toto spojení. Komu to se to poštěstí, že má takhle dvě kola štěstí na sebou? Já tady máme klasické kolo štěstí a tadyhle máme, já tomu říkám malé kolo štěstí, je to devítka kalichů. Pan Rohlíček rozhrabuje rukama sníh, dělá andělička a to vytváří kolem něj ten krásný kruh. Štěstí každodenního života a štěstí a požehnání a tyhle ty dvě kola, které nad sebou stojí, tak vlastně rozdrcují, rozlamují ty těžké jako hole, že vlastně drtí na prášek. Úplně mi chodí, že vlastně ruší tu tíhu. A ta tma, která je v té luně, tak tady mi přijde, že to je proces, jo? Že vlastně se uvolňuje i cesta těm bíkům, že vlastně je to proces, který jde nocí, dnem a vy jste tady. A pak ještě zajímavý tohle a bíci, že vám tady hodně pomůže, přestože tady jste sami, tak tady je najednou chlapů jako... kde se tady najednou vzali. Jsou tady nějaký dva muži. Teď, dobře, je to osobní karta, ale ty dva muži jsou tu v každém případě, to máme trojku mečů, jo? Že vlastně jeden jste vy, ten meč, a další dva tady prostě jsou. A mně chodí, že najednou si uvědomujete, že začínáte tvořit trojúhelník. Celou dobu jste byli sami a najednou jste v trojúhelníkovém vztahu, jako najednou tam máte lásku nebo city nebo zájem o nějaké dva muže, nebo záleží na tom, jestli jste muž nebo žena, to je obecný výklad, protože mám víc odběratelek než odběratelů, říkám a dva muže, ale může to být, pokud jste muž, dvě ženy, pokud jste bisexuál, může to být žena, muž. Jo, už je to jedno. A v každém případě najednou tu jsou dva. A vy svoji pozornost najednou dělíte mezi ně, ale hlavně to ve vás vytváří konflikt. Což jste právě jste si říkali, tak jsem sám a najednou jsou tu dva. A teď jako, kterýho z nich si mám vybrat? A není to podvod, že je podvádím, protože tady necítím, že by to bylo jako uzrálé, že byste byli najednou v nějakém vztahu. Ne, já v tom cítím jako nějaký vývoj. Tak to nechte vyvíjet. Ale je vidět, že vám to dělá poměrně dost starostí, jo? Že jste jako kdyby z toho posazení na hlavu najednou. Ono vás to vlastně probudí. Jo? Tady pana Rohlíček spí v tom svém ušáku, ale když ho postavíte na hlavu, tak on se najednou jako vzpamatuje. Takže konec konců, vy tady jste, že se i jako vzpamatováváte, že jste jako probouzíte z dlouhého spánku. Mně to totiž přijde i trošku jako asi s tím, že tady máme tyhle ty dvě kola štěstí. Jo. Jako když máte tu vánoční kouli a takhle s ní zarachtáte a teď se rozlítají všechny ty třpitky, tak mně to přijde podobný. Jako když tady s váma takhle někdo zarachtá a najednou vy ožijete, celý svět váš jako z ničeho nic najednou ožije. A přitom to jsou ty dvě kola štěstí, které rozlámaly tu spoustu práce a rozlámaly nějaký strachy a obavy a úzkosti a najednou jste osvobození. Osvobození. Úplně mi teď chodí, že ta modrá okolo je jako led, který se potřeboval rozlámat. Může vás teda překvapit i třeba síla vašich citů, jo, která se ve vás probudí. Už jste třeba ani nedoufali, že se zamilujete, už jste třeba ani nedoufali, že toho jste schopni se zamilovat. Možná vás to vlastně překvapuje.
A ten déšť tady potom v téhle kartě může představovat extrémní množství slz, které jako uvolníte. Ať už to souvisí přímo s nějakou událostí, nebo obecně s tím, co se vevnitř vás děje. Přesto je zajímavé, že tadyhle uprostřed je tahleta kartička, kde vy se držíte mála, toho mála, co máte, a vy ho tím, že ho držíte, tak se vám vlastně jako kazí. Možná, že to tak prostě všechno mělo být. Možná se vám nejdřív mělo všechno zkazit a aby mohlo přijít něco novýho. Tak uvidíme, ještě dotáhneme jednu kartičku na to, co nám to harmonie, setkání s přáteli, vyrovnání sil, odpočinek. Odpočinek máme v téhle kartě poustevníka. Jo, tady pan Rohlíček leží na tom masážním lehátku. Vyrovnání sil, to mi přijde, že je vyrovnání sil jako ne vašich, ale sil jako těch velkých sil, které vás přesahují. Jo, teď prostě jste byli drceni tím kolem, teď přišlo jedno pomocné kolečko, které rozdrtí ty nepříznivé okolnosti. A ten odpočinek. No, dobrý, no tak co lepšího si můžeme přát? Co lepšího si můžeme přát? Já tady teď přemýšlím ještě nad tou kartou brány do tmy. My tu tmu tady máme v té luně. Konec konců i ten poustevník tady není jako nejsvětlejší karta. Tam vlastně si svítíme tím světlem. My jsme tou lucernou. Jo? On konec konců drží tady tu lucernu v ruce, která mu svítí. Takže ano, my hodně musíme svítit. Ano, protože procházíme hodně dlouho tmou. A víte, co je zajímavé? Já mám teď pocit, že my jsme si, a teď mluvím za nás všechny, už přivykli na tu tmu, až nám vůbec už nepřišlo, že to je nenormální. A teď prostě se to otočí a najednou se rozsvítí. To budeme koukat. A najednou tady uvidíme dva chlapy. No tak já myslím, že vlastně dobrý. Že my jenom budeme koukat, že se rozsvítilo. Tak jo, tak na to se fakt těším. A budu vám přát to samý. Mějte se krásně. Pa, pa, pa.